Dalibore, podívej se, takhle kousíček od Soběslavy a jaký tady krásný rozlehlý pole. Teďko nás je čeká na ose, viď? Já se v tom teda moc nevyznám, ale myslím si, že by se mělo zasít co nejdřív. Tak pole je zoraný zatím a síce začne určitě v dohledné době. No a co myslíš, že tady bude? Já se obávám, že za pár týdnů, možná nějaký měsíc, a nám všechna pole, nejenom v jižních Čechách, zežloutnou. No jasně, řepka. To tady máme úplně po celé republice. A víš, proč to je, ne? Tak ona to není jenom řepka, jo? Je to i kukuřice a je to samozřejmě proto, že nás do toho tlačí Evropská unie. Právě z řepky se totiž dělá takzvaný bioetanol, co jsem si přečetla, a ten se přidává do pohonných hmot jako přísada. Údajně kvůli tomu, aby jsme šetřili životní prostředí a ovzduší, ale prý to vůbec není pravda. Já myslím, že v dnešní době bychom se měli zamyslet nad potravinovou soběstačností, nad regionálními potravinami a právě v této době, kdy se začnou tato pole osévat, měli přehodnotit osevní plány. No, já už jsem se taky dočetla, že totiž hrozí, že nebudeme mít vůbec dostatek čerstvé zeleniny a ovoce. Co by teda bylo nejlepší tady zasít? Měli bychom se vrátit určitě k obilí, měli bychom se vrátit k bramborám, prostě být potravinově soběstační, nedovážet potraviny, nedovážet polotovary, tak aby jsme nedopadli jako s ochrannými pomůckami. Jinými slovy, vrátit se ke zdravému rozumu. Je to tak. A kde jinde s tou potravinovou soběstačností začít, než právě tady, v jižních Čechách, kraji rybníků, přírody, sadů? Je to tak, máme tady firmy, jako je Madeta, je tady třeboňský kapr. Je tady řada drobných pekařů, nikoliv jenom jeden velký koncern. Nejenom pekařů, ale i včelařů a drobných hospodářů. Není to jenom o osevu těchto úrodných polí, ale je to samozřejmě o živočišné výrobě. Ano, měli bychom se celkově vrátit ke zdravému rozumu. A jižní Čechy se ke zdravému rozumu vrací.